Vítejte v Ondrášově, na místě, kde se z čisté přírody rodí a vzniká Ondrášovka, zdraví z hlubin země. Na místě, kde se kloubí tradice s moderností, dynamický vývoj se zárukou kvality. Vítejte na místě, které neplení přírodu za touhou zisku. V roce 2012 jsem se stala tváří minerální vody Ondrášovky, protože tomu, co dělám, čemu propůjčuji svoji tvář, prostě jednoduše věřím. Taky jsem se osobně do Ondrášova přijela podívat a zklamaná jsem vážení rozhodně nebyla. Mám ráda české věci, mám ráda, když vidím, že lidé nenechávají chátrat továrny s tradicí. Mám ráda, když lidé přichází s novými nápady a nebojí se. A to v Ondrášovce všechno najdete. Nakouknout pod pokličku výroby, to bylo pro mě něco neskutečného a byl to opravdu zážitek. Rok 2012 byl pro Ondrášovku rokem velkých změn. Nejenže jsem s nimi začala spolupracovat já, ale proběhlo hodně inovací a investic. Láhev bývala tak trochu dáma v letech, ale díky týmu šikovných lidí se omladila a lifting z ní udělal atraktivní a šik kočku. Rok 2012 přinesl i mnoho nových příchutí. Hitem léta byla příchuť lesních plodů, tu zbožňuje můj syn. Velice oblíbený je rybíz a já jsem se podílela na vývoji hrušky s meduňkou. Konec léta byl ve znamení jablka se švestkou a rybízu. I vánoční edice měla své kouzlo. Je prostě vidět, že se tady jde s moderní dobou. Za poslední 3 roky se hodně intenzivně investovalo. Zmodernizovala se kompletně technologická část. Celkově se zde zatím investovalo cirka 100 milionů korun. V první etapě kompletně přestavěli vnitřní infrastrukturu, investovali do komplexní plynofikace areálu, inovovali veškeré rozvodné potrubí, ať už se jedná o technologickou či odpadní vodu. Zainvestovali do nových kabelovodů, kamerových systémů a dalších. V Ondrášově mají 2 výrobní linky, přičemž jedna linka je úplně nová, s novým vyfukovacím strojem a linkou včetně plniče a příslušenství. Druhá výrobní linka prošla modernizací, generální úpravou vyfukovacího stroje, renovací a zvýšením výkonu plniče a následných součástí. A investovat se bude dál. Chtěl bych i poděkovat, že jsme vlastně úspěšně dokončili první 2 etapy, na které navážou minimálně další 2 etapy investic, takže pořád to vnímáme tak, že jsme vlastně na půl cesty a čeká nás i část, vlastně, která se týká propojení nových vrtů, což je vlastně potrubní trasa vedoucí z lokality Domašov, která se nachází zhruba 5 km od nás, na napojení na stávající minerálkovod, a v neposlední fázi se to týká vlastně investic do, řekněme, administrativní části a vkulturnění našeho areálu. Je za nami vidno už hodný kus práce, byť zainvestované do nových liniek, zainvestované do infraštruktúry v Ondrášovke. Naše ciele a plány sú ešte nainvestovať do nových technológií a vybudovať firmu na úrovni takej, aby sme mohli povedať, my prinášame pre spoločnosť a spoločnosť prináša pre nás. Ďalšou investíciou je investícia do logistiky. Chceme skvalitniť dopravu v rámci Ondrášova, čo je aj spojené s tým, že väčšia produkcia a naše plány, ktoré budú požadovať zvýšený obrad a obratkový zásob, budeme ich potrebovať vyvážať a preto potrebujeme spriepustniť túto našu úzku bránu a s tým budú súvisieť práve investície do logistiky. Ondrášov je místo, kde se příroda nedevastuje, ba naopak jsou tady k ní velice šetrní. Ďalší dôraz dávame na ekológiu a napriek tomu, že tu máme veľký podnik, veľkú výrobňu minerálnej vody, veľkú stáčirnu, môžeme si pozrieť, že tu tečie čistá rieka vďaka investícií do filtrov a do čističky odpadových vod, takže v rieke môžete vidieť raky a iné vodné živočichy. Na životní prostředí myslí i při stavbě nových budov. Môžeme sa pozrieť za kotolňu, ktorá je za nami. Túto kotolňu na uhlie chceme vymeniť krásnou, kvalitnou ekologickou kotolňou na plyn a tým takisto prispieť nielen spoločnosti, ale aj ekológii a životnému prostrediu v Ondrášove. Ondrášovka dává v Olomouckém kraji obyvatelům pracovní příležitosti a za to jí patří velký dík. Ondrášov je kouzelné místo, jsou tu vidět investice, ale pro mě jsou tu hlavně neskutečně milí lidé. Moc se mi tu líbilo a bylo mi tu dobře, ale teď už musím jít. Ale někde se zase přijdu podívat, to vám slibuju. Tak naschledanou.
Ondrášovko?